To jsou postavičky, jo, musíš jim říkat, když to měníš. Ticho, jsme rádi, že do toho šla. Ale jim to nechne, když změní nohy. To dělá ten mladý porce, když to posralo. David, zapojíme! Voda na rozsvíce! a tak není, prostě to... No, tak krepáň, to je umíš? Tak krepáň, no dívej, už jde, no? Běž tam přihodí nějakou doslavu. Jakou, já to nevím, kolik tam jde, nějakou dostavu.